dalo. A prodlužuj to, Marku. Marku, dáš si. Tak rychle, to už jako jedete. Hej, Mark, ty ho nedáš. Máro, stejně ho. Hej, to je napítí jako svině. Napití by se dalo kráje. Stále je úplné ticho. Nikdo neví, co se stane. Ale tlačte hoši. Ale ještě netlačí, vole. Dej ho. Já to vyrovnáš s Markem. Ano, pozor, dvě tenké ručky. Ty jsem dal první hoši. Jedna tenky než druhá. Fakt, napití by se dalo. Druhá dvou párátek. Které párátko vyhraje? Marek mě nedal, ale víš co. Nedal. Už jako myslel, že by dal Marka. Marek taková... To třeba 50. Jo, jo. Ještě to. By tě ruka upadla. Hezky, Marku, dáš to, Marku? Jo.